Zdravím vás u další epizody Shadow of Tomb Raider. Takže tady jsme končili minule, tam byla ta jeskyně plná líšek, ze kterých mi pak byl odepřen loot. No ale teďka plavu tady dál, na druhý konec. Vyběhnete si vlastně semhle. Teďka nevím přesně, kudy budu moc vylézt nahoru, ale někde to určitě musí jít. No, tak teďka jsem z toho trošku zmatený. Jo, v pohodě, to zmatení pominulo. Tak tady bude loot nějaký ještě. Jinak normálně musíte mačkat, že jo, to Ečko nebo tak, ale já jsem si to nastavil, to můžete v nastavení změnit, že stačí jenom držet. Protože pak mačkáte jak retardí a je to k ničemu, že jo. Prostě stačí to podržet a jste v klidu. Tak, tady je vlastně ten druhý bod k tomu, aby jsme se mohli přesunout tamhle na tu vysutou plošinu, nebo jak jinak bych tomu mohl říct. Ty vole, co to bylo? Já jsem nezmáčkl tačítko, aby se pustila. Já jsem jenom hrábl na A, na Dčko myslím, který by mělo být doprava. No nic no, vidím, že tady ta hra je prostě proti mně. Nevím, sebere mi to loot z lišek. Prostě každou kravinu, když něco zmáčknu jenom trošku jinak, tak mě to hnedka osolí tím, že mě to hodí dopryč, nebo prostě udělá nějaký naschvál, takže je to takový... No nevím, prostě mě to nesmí mít, nebo nesmí mít, asi mě to nemá rádo. Asi jsem tomu nějak nepadl do oka. Tak, skočí na druhou stranu. Tady nějaký houbičky. Tady je léčivej. Nebo houby, to je na odolnost. Jo, a poté stiskem C se ponoříte, takže Cčko. Šipka je Cčkem, ale předtím jsem to mačkal a ani ťuk, ani CTRL, ani Cčko. Tak ať mě nevykládají, že je to Cčkem. Když jsem zkoušel obojí a nic z toho, protože Cčkem zase se neponoříte, když plavete, ale ponoříte se levým CTRL. Wow. Moment, moment, ale já tam chci skákat. Já jsem myslel, že bude stačit, když půjdu tady dál, když to obejdu a půjdu dál. Ale Lara vypadala jako, že tam chce hupsnout rovnou. Zápalnej šíp. Nebo... Brokovnice, ale tu nevím, jestli máme. To vypadá na brokovnicu, protože zápalnější houby fungoval. A my tady nemůžeme mít zbraně ani. Klasický. Že se asi pak budu muset posunout v příběhu prostě. Bych třeba ty zbraně mohl použít, nebo já nevím. A nefrit, to se hodí. Nefrit beru. Tak, co tady mají přichystaný? To je nějaká nástěná malba? Ulehli k odpočinku se jinak řekne zemřeli? Asi jo.
This might be a crypt where the nobles were interred. No, ale to bylo jakoby pohřebiště pro nobl lidi. To bylo pro smetánku. Takže kam dál, ale ty vole, ale tady toho je. A jako vypadá to moc pěkně po grafické stránce tady ta hra. To je fakt luxus. Tak nadechnout a plavím zpátky. Je to zavřený, takže nic. Dobře, já jsem se řekl, že to byly piráni, ale naštěstí teda ne. Ukázalo se, že ne. On doufám. Možná za chvilku pocítí Lara na vlastní kůži. Takže co dalšího tady ještě měli? Protože jsem tady viděl toho víc svítit. No akorát tady pak už ten průlez dál. Tak jo. Jo, to vypadá dobře. Vypadá to fakt moc dobře. Jako po grafický stránce, to úplný mazec. To se mně vždycky líbilo, už od Tomb Raidera ve 2013, nebo kdy to bylo. Tak to bylo prostě skvělý. A teďka jenom dokazujou, že tomu tak je pořád. A mně se to teda mega líbí, a zvlášť ještě tady. To zvolili teďka. To je tu oblast Peru. To se mně úplně mega líbí. Je to takový svěží vítr. To oživí tu hru. Když mechaniky zůstaly v podstatě stejný, tak to neskutečně oživuje tu hru, to nový prostředí. Protože to je zase úplně něco jiného, než bylo zasněžený Rise of Tomb Raider. No, nefrit se hodí vždycky. To se neodmítá. Tak, co tady máme dál? Cestu nahoru? Tak jdem nahoru. No jo, ale seš Laro moc hrdé, protože já jsem se díval ještě, co tam je. Okolo. Já se dívám po všem, mě nezajímá jenom to hlavní. Dát si hlavní chota vypadnout. Když můžeš mít předkrm, polívku, hlavní chod i dezert. Mankovy boty. To jsou ale teda takový divný. Ty třásně se mě zrovna nelíbí. To já určitě nosit nebudu tady. Ani do toho tu Laru neoblíknu. A konečně. To je ten východ, který jsem prvně nemohl rozbít, protože on má rozbití z druhé strany. Tak a můžeme jít dopryč odsud. Není tady potřeba se dílo zdržovat. To bychom teda měli, ale mě furt vrtá hlavou, kde jsou další další krypty a hrobky, protože jsem to zatím moc neobjevil teda. Tamhle. Nic. Zmáčkl jsem C-čko hnedka. A i potom a nic. Možná je musím podržet.
Ale myslím, že ještě bude příležitost to vyzkoušet. Každopádně dneska už se nebudu zalamovat tak dlouho tím lootováním, jak třeba v minulý epizodě, ale prostě pojedem tak, aby tam byl nějaký ten obsah trochu. Já se ještě chci podívat, kamže to vlastně teďka půjdu. Tady. Tady bych to chtěl objevit, třeba zabít tu kapibaru a chtěl bych to poobjevovat, protože si myslím, že tady bude nějaká ta krypta nebo hrobka. Takže cestování. Ono je to tady, že jo. Tady nic nemáme, ale můžu semka. Jo, ale počkej, ale kudy se tam dostanu vůbec? No nic, dáme to sem. A já tam zkusím nastavit pod zájmu a uvidím, jestli se tam nějak budu moct dostat nebo ne. Vždycky chci dát mapu a mačkám na M-ko. Zapomínám, že tady je prostě mapa tabulátorem. Nastavím si třeba tu bílou kapibaru. Aha, tak nenastavím, dobře, prej ne. Prej si kapibaru nenastavím, no. Tak nic. To je ale smůla. A tudy bych se tam mohl nějak dostat, že jo? Tudy bych se mohl nějak dostat do té oblasti. Aspoň v to doufám. Protože jinak budu mít asi smůlu. Ty vole, ne, to mě neříkej, že se tam nedostanu. To je úplně na druhou stranu, tohleto. To já úplně nechcu. To jdu zpátky. Zkusím bojat, jestli tam není vles tady někde podél toho města. Protože to se mě fakt nechce. A, tady je truhla, který jsem si ani nevšiml. Víte, to je důvod, proč je dobrý se na stejné místa několikrát vrátit třeba. A tady to půjde určitě, tady tudy budu moct vylézt. No vylézt sice jo, ale zatím tady furt nevidím průchod dál. Ty vole. Takže bych měl fakt smůlu. Dostal se tam až pak časem. S tím se moc nechci smířit, ale možná budu muset. Protože mě asi nic jiného nezbývá. Tak uvidíme, no ještě se bojám tady kolem. Tady určitě ne. Tak, ukradnu jim stromek. Že by to šlo tudy má. Ne, dobře. Tady není hloubka taková, abych se mohl ponořit. Ale tady by to šlo. Tady by to jít mohlo.
A já myslím, že teďka jo. Že teďka jsou na správný adrese. A mapa mi to potvrzuje. No, tady je toho lootu zase. Ty vole, ne, neodlítej nikam, ty parchante. A teďka stejně vlastně nemám ten bonus. A to nevadí. Já vím lidi, že bych to neměl dělat, ale mě to nedá. Aha, tak nic, já myslel, že tady něco bude. Když na to šlápnu, a ono nic. Oni se na mě úplně vykašlali. To mě teda trošku zklamalo. Protože jsem tam něco čekal. Ty vole, a zas. A jo, dává to XP, ale celkem slabý XP. Zajímalo by mě ještě, kam padla ta opice. Jo, dobrý, tady. Kůže se hodí vždycky. Bílá kapibara. A je v čudu. Jo, za ptáka 20 expů. Ptáci jsou hodně výnosní tady, jak se tak dívám. A nejde vybrat, no tak to mě potěš. Nejde ho stáhnout z kůže, nebo peří, nebo čeho, čeho to má. Další pták. Kde mám do prdele ten základní tábor? A máme tady hrobku s výzvou. Takže tady něco je poblíž. A tu kapibaru ještě chci sundat. A to je to nějaká vzácná bílá, z té budou nějaký vzácný kůže. Nečekaně, že? Ta se prostě vyplatí. Tady je klasický zlato jen. Tak tady keška a dva keře podvodní. Tak a můžu vyplavat na povrch. Nebo spíš na hladinu, na povrch se pak vyškrabeme v zápětí. Hrobka, jo? No tady na vrchu, ale jak se tam sakra mám zatím dostat, to nevím. Jo, zřejmě tu dýma. Protože by to jinak tak hezky nalajnovaná cestička nebyla. Kterou by Lara mohla prolézt. Nebo spíš přeručkovat teďka. A to jako mám přeskočit, jo? No do prdele. Tak tam budu muset použít Ečko. A nebo to zase bude jeden z těch tak dobře naskriptovaných skoků. Kterýma já tady bojuju, dá se říct pořád.
A každopádně dojdeme si k té hrobce a... Ty vole, co je? No, jo, prostě dobře naskriptovaný. Já se rozběhnu se sprintem, aby doskočila dál. A žukne do vody. A skočím z místa. A to se záhadně prostě zachytne za ten kraj a přeskočí to celý. No fakt super, jako. Netuším, oč tu běží, ale je to fakt chvilkama to na mě působí tak jako nedomyšleně. A jo, tady to je. Tady toho lootu bude a těch hrobek a toho všeho. Teď mě to tady napsalo krypta, hrobka. No paráda. A toto už je krypta, sakra. Nějak se musím dostat ještě k té hrobce. No nic, to budeme řešit v další epizodě. Takže já vám moc děkuju za každou vaši podporu, za odběr, za like, komentář a tak dále. Podívejte se do popisku pod videem. Mějte se pěkně a čau.